Sledujeme pozemek v Pašínovicích, části obce Komářice. Pohled z prvního kraje pozemku od jeho západní strany. Pozemek oplocený. Zde v levé části spojovací komunikace Stráškovice-Římov. Pohled od severní strany, takže pozemek takto situován k jižní straně. Při prodeji bude pozemek vyklizen. Nyní jsme na druhé boční části pozemku, zde vjezd z komunikace. Nacházíme se na samém kraji obce. Zde u pouličního osvětlení je i přípojka elektrické energie. Voda zatím řešena individuálně, v celé lokalitě obec plánuje do 2 až 3 let zrealizovat obecní vodovod, již v přípravách. V zadní části pozemku se nachází pařník, zůstane k dispozici, dále zde tato buňka také bude k dispozici jako skladová část ke stavbě a zde i tato obytná buňka, která lze využít ke stavbě na skladování větší či přespání a tedy.